Hele, Vova? Aha. Co bychom dneska tak natočili třeba? Hele, čum, opuštěný co? Barák. Ty kráso. Natočíme prozkoumavačku? Ty si troufáš, kámo? Já se docela bojím prozkoumávaček. Já taky. To není můj obor. Můj jo, ale já furt se bojím. Jo? Jo. Hele, tak počkej. Ono je tady otevřeno normálně, čum. Tak jdem tam? Zavřem takhle, jo. Můj strach tam dovnitř. Kámo, já mám růžový brýle, já mám svět hezčí, já se nebojím. Hej lidi, vítejte u tohohle videjka. Tady je Vova. Čau. Tady. A dneska se podíváme do tohohle opuštěného baráku. Pak si vygooglíme vůbec, kam jsme vlezli, co to vůbec je zač. A lajkujte, pokud se vám tohle video bude líbit. Jdem na to. Mě to láká hned jako první dveře tady. Tak pojď tam. Jo? Proč musím vždycky já chodit první? Protože jsi odvážnej, já jsem připosranej. Tady je normálně díra takhle, to někdo vypáčil. Tady bylo asi... Jo, tady byla kuchyň, to poznám. Wow. Tam spadl šutr nějaký kámo. To bylo šef. Ty vole, co když tady někdo je? Mně přijde nelogický, že by jen tak něco spadlo samo od sebe. Dobře, já se nebojím. Já se fakt bojím, když na nás někdo vlítne, prostě se fakt posrané. Do prdele, hejku. Co to? Hej, šéfe, co to je, do prdele? Počkej, no, já se bojím, kámo. Hej. No něco tam zase spadlo. Ty vole. Použij svoje kung fu, běž. Počkej, já potřebuji vlastně něco jiného na to. Asi tohle. Jo, to by šlo. Třeba nějaký... To je jako v nějakém hororu, víš, jak když něco se někde děje, no. Tak ty ta hlavní postava tam musí jít a podívat. Jo. Už se nedostaneš zpátky. Pomoc. Takže já tu první. No, jako vždycky. Ale fakt tady fouká, kam. Do pr... Co to bylo? Tam něco padá. To může být průvan. Čujte na to sklo. Úplně všechno rozplácené. Kámo, já se fakt bojím. Výtahový šachty? Cože? A je tam kolečko. Kámo, cože? Do prdele, to je hustý. Oh, tam je výtah. Jo, tam visí ještě výtah. Tamhle to kolečko, já bych si potřeboval kolečko na zahradu domů. Vezmeme ho? Jo. Jdeme dolů, kámo, jdeme dolů, pojď. Jdeme se podívat dolů. Jo, jo, jo. Já se dole trošku bojím. Já mám spray. Ale proč duchům to nepomůže? Duchové třeba tady fakt budou kam. No. Ježiš, tady je tma, ale. Tma jak svině. Já nechci do ty tmy jít. Myslíš, že mě se chce, kam? Šš, pojď kam, já se bojím jak svině. No, tady nic. Tady nějaké pár. Do piču! Já jsem se posral. Víš, kde je uka? Co to bylo? Ty vole, kámo. Schovej se někam, dělej. Pšt, jo, kámo. To prdele, co to bylo? Ale já jsem si jenom dotknul do té rukavice, kde jsem spáknul, nebo já nevím. Ty kámo. A co to není průvan? To nevypadá na ducha, kámo. Nevypadá to na ducha. Co na koho to vypadá? Já myslím, že tady fakt někdo je s náma. Tady může být třeba někdo jiný na prozkoumávačce. No to určitě. Pojď si koukat. Prdele, co to bylo? Hej, kámo, běž se tam podívat, dělej. A pojď si koukat. Dělej, běž se podívat. Dělej. Ježiš, co je? Co je, hej? Co? Ty jsi debil, vole. Co? Já jsem tě dělal ten bilajka. To je k***o lidi. To mi nedělej. Že mi něco zadalo do toho. Blbej vole, fakt blbej. Hej, ale co, já nevím, proč se to zavřelo, jakoby. Co to je? To jsou dělal ty. Jo, mu se to hejbe. Kámo, já jsem úplně hej. Co to máš, kámo? Jdi na,
Zavři to, ty vole. Teď nás tady jedno zamkne ještě. Buď si podlej, prej, zavři to. Ty vole. To je pas? To je slepá. Sakra. Počkej na mě. Mně zhaslo světlo. Ty vole. Ty vole. Tak tohle ne. Kámo. Já už tam nechci jít. Ne, tohle ne. Ty vole. Kámo, ty jsi nás tam chtěl dobrovolně pohřbít v nějaký prostě protiatomových dveřích. No právě, protože nás by tam nic nenašlo. Kdyby jsme tam se schovali, tak nás nic nenajde. No a taky my se nedostaneme už nikdy ven. Tak jsem tě vylekal. No a pak si... Kámo. Jdeme, pojď ještě. Jdeme nahoru spíš. Nahoru, na střechu zkusíme, jo? Pojď, pojď. No, no, takhle strom bych rozhodně neskákal. Tenký cestu na střechu. Co? Pohromosvadu. Pohromosvadu? Pohromosvadu. Dívej. Ne, já kam, nejde, blbost. Teď spadneme, teď je to starý. A tam furt něco dělá zvuky. Není? Hej, tady někdo spál prostě, peřina. Cože? Rozmácený úplně sklo. Se na to podívejte. Hej, víš co, já si jdu to práci tu budu nejít průvan. Protože jo? Pak jsem klidnější. Jasně. Průvan háže šutrama za náma. To a nebyl průvan. Jak víš, že to jsou šutry? Protože to zní jako padající šutr prostě. Hej, tady je střecha, kámo, yes. Super. Parkour? Ty vole, nedělej. Co to bylo, kam? Nevím, ale já už na to nemám nervy. Ptáček. Jo, já už se bojím všeho. Já jdu dovnitř, já se tady bojím policajtů zase. Teď jsme tady strašně na ráně. Ty vole, Vova! To by se otevřelo to okno. Ty jsi blázen. To je jedno den. No, ty vole. Vova, já se bojím, ale. Dívej, vítám. Co to bylo? Jo, ne, nechoď se, teď to může spadnout. Čumek bys vysoko padal. Jo, kdyby to začalo padat, já bych vyskočil ven z toho. Co to zase? Co to je? Je tam někdo? Víš co? Možná, že to je vítr. Tohle vítr neumí. Hej, je tam někdo? Jdem nahoru. Ty vole. Ty krávo, tady je normálně plíseň a mech. A strom. A stromy tady rostou ve zdi. To je hezký. Ne, nechci. Jak jsme spolu, tak já se sice bojím, ale jak jsme spolu, tak se nebojím tak moc. Kdybych tady byl sám, tak bych se bál víc. Já mám to samý. Já doufám, hej, tajně doufám v to, že ten, kdo nás tady třeba pronásleduje, sežere nejdřív tebe a pak až mě... Počkej, hej, co to je? Počkej, pšš. Tady pálili třeba někoho. Ale to vypadá na nějaký kotel asi. Víš co? Nebo já nevím. Já mám nápad. No? Co kdybychom se na internetu podívali, co to je za místo vůbec? Hej, to je jako dobrý nápad. Pojistky nějaký, hele. Ty krásu. Nešal! No! Ty vole, vole, nech toho! Než... Já už si nebudu dělat strávu. No? Protože já jsem vystrašil. Ty krávo! Co to bylo? Hej! Ne, aby se neurval nějaký ten žebřík, pozor. Ne, já si nebudu už děti, ale tam nejedu. Ty vole. Rychle, kurva. Bylo to vysoko celkem, kámo. Já se bojím vejšek, co tady dělám, se podívej. Ty vole. Nějakých takových 25 metrů třeba. Ale už tady jsme moc dlouho, okouníme tady. Je normálně, tam se dá do toho kominu skočit, jak jsem taková. No vůbec. Normálně i pavučené tady je, nevím, jestli je to vidět. Ale tam se dá skočit přímo tahle. Fakt dělej. Tak jo. Ale já tam nejdu. Tam hej, čumte na ten výhled. Tady je takovejhle výhled. Ty vole, teď tu musíme slíst zase po tom žebříku starově. Co to bylo?
Kámo, jdeme dolů, dělej. Jsou nápady, ty vole. Či to byl nápad? Můj ne. Ten to byl nápad sem jít? Já nevím, kámo, ale vím jedno, byl to blbej nápad. Tak jdem výkáze. Vítahem asi nepojedem už. Viděl jsi ho? Tam je viděli, no. Ty vole! Hej! Já už na to nemám, já už nikdy nebudu točit prozkoumávačku. Nikdy. Pojď. Já už tady nic nechci. Ty vole, ne asi. Pozor, tady jsou všude střepy, kámo. Já nevím, kde je východ. Ty, počkej na mě. Já se bojím sám. Kámo, teď tady už jsme byli, ne? Počkej, já se rozsvítím. Tady jsou nějaký regály, kámo. Tady někdo dělá rekonstrukci, nebo co to je? Vova, pičo, já jsem se dělek. Tak tady to vypadá dobře, ale. Hej, kámo. No? Tak jsem zjistil, že jsme v nějaký nemocnici hrůzy. Cože? Jo, nemocnice hrůzy v Jílovém u Prahy. Chátrá to, my víme, z komunistického režimu. Mm-hmm. A prej byla tady vytvořena a nikdo tu nikdy nebyl. Žádní pacienti, nic. Prej jenom pro případ, kdyby byla kdyby byla válka prostě. Takže tady nikdy tohle nefungovalo. Ty vole! Jdeme ven, kámo. Tohle mi za to nestojí. Co to bylo za zvuk? Nevím, co to bylo za zvuk. Tyho, já se tam fakt bojím už. A čum na ty skla, jak jsou rozbitý všecky. Jo. Úplně všecky. Hodíme kámen, nůžky, papír, jestli ještě půjdeme se podívat tam do té části. Tak jo. A kdo rozhoduje? Když vyhraju já, tak půjdeme. Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď, papír, teď. Teď, teď. No ne! Ale tolik pokusů jsme měli stejně. Tak jdeme tam zase. Tyho, co to je za schody tohle? Ty krásu. Ty krásu. Ježiši, co to tady je? Což má náhodou v Ostravě? Vypadá to trochu. To nic není, to vypadá jak uhlí tady, že bylo. Šachta na uhlí. Hej, je to uhlí nebo co to je? Je to uhlí. Je to uhlí, viď? Jo. Opatrně, hej. Tak to vůbec netuším, proč je tady taková díra, ty vole. Je, jsme to. Ty krávo, co to je tohle, kam? Do prdele. Ježiši, co to bylo? Kámo, vola, počkej. To byl nejhorší nápad, co jsme mohli udělat, do prdele. Slyšel jsi ty zvuky? Já nechápu, co to je. Já jsem vyndal tady to. Jo. A najednou nějaký zvuk, jak kdyby nějaké mučení nebo... To znělo přesně, jako když někoho mučili. Kámo, tak mi doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak dávejte lajky. Nejhorší nápad v mým životě asi. A ještě nevíme vůbec, jestli najdeme východ. Tady už jsme... Tady, co to je tady, kámo? Tam ne, běž. Jau. Určitě sledujte Vovu na YouTube, na TikToku. Dole popisu máte odkazy. A my se sami loučíme. Na tohle já nemám. Kámo. A čau. Čau. Nice. Já radši mámu nepozdravujte. Kašlete na to teď.